Zdravím vás z nového videa, tentokrát bude 13. díl z Ratchet & Clank jedničky na PS3. Jsem zase tam, kde jsem v minulé epizodě skončil, což je na planetě Kalebo 3, nebo jak se jmenuje, myslím, jo, Kalebo 3. A dneska si půjdeme moc závodit tady tenhle ten hoverboard závod. Za ním bychom, myslím, měli dostat tu věcičku na proměnu na to, na robota, kterou pak využijeme na zpátky na té planetě. Teď si nespomenu, jak ona se jmenovala. Kvartu, jo, přesně tam. Takže tam to využijeme potom, takže to bych dneska chtěl zvládnout. Uvidím, jak rychle zvládnu ten závod na hoverboardech, protože tady ten by měl mít o něco těžší než ten předchozí, takže uvidíme. Každopádně my se do toho hnedka vrhneme, takže dáme start race a jdeme na to. Tady myslím už aj jsou zbraně, které můžete používat, jo, tamhle takový ty rakety, které máme ve vzduchu, myslím, že jsou to jakoby zbraně, jo. Takhle máme raketu a když ji vystřelíme, tak to trefí toho, co je u nás nejblíž vepředu. Takže to je docela fajn to sbírat, protože se pak dá dostat na docela dobrý místa, co se týče pozice. Tak jo, tady si rozbijeme ty bedny, protože šrouby navíc se nám hodí. Já stejně myslím, že hnedka na poprvé to nedáme, první místo, takže... Hlavně se chci zapamatovat tu trasu toho závodu, protože to je nejdůležitější. Tak. A to vezmu tady okolo, už máme dvě rakety, což je docela nice. A tady ten konec je docela na prd, vy musíte vlastně trefit všechny tady ty tři, nebo nemusíte, ale dostanete tady pak tu zkratku, která vám pak docela dost ulehčí ten samotný závod, takže... je dobrý si ji odemykat. Já nevím, myslím, že je to vždycky jen na jedno kolo, že každý kolo to musíte pak trefit znova, ale to bych kecal. To si nejsem úplně jistý, takže... Takže tak. Teď to vezmeme prostředkem. Už jsme druhý, ještě prvního jsem asi neviděl. Ale je možný, že jsem ho viděl, jenom jsem si ho nevšiml. Tak, myslím, že se to bude muset otevřít znova. A jo, každý kolo se to znovu zavře, takže se budu snažit to takhle vždycky odemčít. Tak, ale už jsem ho fakt dlouho neviděl, toho prvního. Kde je, tyjo, až? Už máme poslední kolo, bych ho docela rád našel. Ani tamhle vepředu ho nikde nevidím. A já jsem... Hele, teď se tady rozbili bedny? Ne, to nebyl on. To fakt, proč se tam rozbili bedny teda? Komu, kde je ten první? Ty vole. Ten měl jako asi docela slušný ten, no. Náskok. Když je to docela bullshit, aby měl až takhle velký náskok. Já to takhle poseru na konci. No nevadí, stejně už bychom první nebyli, takže... Nevadí. Druhý místo, OK, jdeme dál. Fakt netuším, kde byl ten první, takže... Takže to nebudu asi ani řešit. Ne, já jsem to... Teď jsem to posral od začátku, já to rovnou restartuju, protože to nemá cenu. Tak tady neskákat, tady rychle zabočit a trefit tady ten. Jsem asi měl jet radši spodem, To jo, už to seru hnedka jako od začátku, to není zrovna dobrý začátek. To není vůbec dobrý začátek, a co je vůbec tamhle ten bar nahoře, jakože? Moc nechápu. Na co je? To mi jako dává nějaký speciální ty. Jo, to mi dává nějaký body, za který asi pak můžu mít nějaký boost nebo něco. Pokud to správně chápu. Netuším. Nevím, ani netuším. Tak, tady vystřelím raketu. To jen tak jsme ji trefili. Tu zkratku. Okay, tady tyhle tracky nám moc nepřidávají, já budu radši dělat ty salta takový. Kdybych aspoň věděl, jak se to pak používá. Hele, jakože ty jsi rychlejší než já. Vůbec se nesnaž mě předehnat. Tak, teď to hlavně nepokazit u těch, u té zkratky, protože tam se to docela jednoduše pokazí. Je to takhle venkem. Tak jsem to pokazil. Nepokazuje, takže jsem se nevysekal.
netuším, ale jasný. Netrefím ani jeden ten boost. Celá nice, no. Já musím takhle se hejbat tím ještě, analogem, aha. Abych udělal ty. Jo, tady ještě je ta zkratka. Na tu jsem úplně zapomněl, že tu je. By mě zajímalo, co se stane, když naplníte celý ten bar. Se mi snad nikdy nepovedlo, takže bychom to mohli taky zjistit, ale já radši budu první, než to budu zjišťovat. Tohle je poslední kolo, jo, tak zkratku už nepotřebujeme, takže ji nebudu řešit už. Bem. Now I just needed to say a few words about our hot new boards. Huh? Now? Of course. Just look into that camera right over there and say what comes naturally. Rolling! Hi. This is Ratchet for, Gadgetron hoverboards. And if you, Yo, dudes. For the freshest boards in the galaxy, check out the new XZ88 from Gadgetron. It's so hot, it's cool. I think I got the wrong guy. That was something. Hey, I was thinking, do I get a discount on gadgets now? You have to be with the company for 2 years before the employee discount kicks in. I can, however, let you have this. The Gadgetron Hologuise is the perfect infiltration device for all our non-robot customers. Simply equip the device and press the circle button. You will instantly be disguised as a sentry bot, preventing detection by all sentry bot security systems. Press the circle button again to wave at fellow sentry bots, who will then deactivate force fields for you. Caution, use of any weapon while disguised will deactivate the Hologuise. Okay, takže jsme dostali tady tenhle Hologuise, takže ten nás promění na takovýhohle robůtka, když zmáčkneme kolečko. A když zmáčkneme znovu ten čtvereček, tak nás to promění zpátky v Ratcheta. Takže pojedeme zase zpátky na planetu Quartu, kde toho využijeme. Já myslím, že se to dá využít i na jiných planetách, ale teď se nejsem úplně jistý. Ale myslím, nebo ne? Nebo si to... Teď nevím, o čem jsem mluvil. Nebo co jsem chtěl říct teda, o čem jsem mluvil, to jsem nechtěl říct. Každopádně půjdeme tady zase zpátky k lodi a odletíme na tu planetu Quartu. A tou cestou myslím narazíme, najdeme toho, Infobota. Mám takový pocit, ale teď jsem si to projistý. Infiltrate the secure area, takže máme infiltrovat zabezpečenou oblast. Právě tady tím Hologuisem. OK. Tak. A myslím, že nabít nebudu potřebovat, i když možná... No, já jsem si nabíjel vlastně na to, než jsem začal natáčet, takže to není potřeba dělat. Tak a právě tady, jak jsem vám to ukazoval, to bylo minulá nebo předminulá epizody, teď se nejsem jistý. Ty vole, takový předměřování. Čítře jeden. Tak jo, teď si musíme do Hot Wheelu toho Hologuise právě. Ten, to je tady to, jo, Hologuise. Tak si to dáme místo prcků třeba. Tak, a když to takhle použijem, tak nás to promění v tohodle. A myslím, že jo, když zmáčknete kolečko znova, tak můžete takhle zamávat. A on vám, nějaký robot může zamávat zpátky a tím vám třeba otevřít takhle dveře. Takhle projdeme, pak když se proměníme zpátky, tak ho pak můžeme zabít. Tak tady to tlačítko nevím, co dělá. On myslím, že když ho takhle aktivujete, tak on by doběhl k tomu tlačítku a zmáčkl ho. A pak byste se vlastně nemohli dostat dál, protože by byl alarm tady. Tak my počkáme, až bude tady. A teď na něj zautočíme. Tak hlavně ho prostě nesmíme nechat doběhnout k tomu alarmu, protože to by jsme pak mohli celý restartovat. Tak tady tam musíme skočit teďka, proměnit se, počkat zase a Sven přejde a pak mu střelit dozad třeba raketu. Doufám, že mu jedna stačí, dobrý. Toho jsem se chtěl jen ujistit. Tak, teď nevím, jestli tady bude nějaký robot, takže já se radši proměním. Tady si to totiž přesně nepamatuju. No dobrý, jsme tady safe, OK.
Dobrý vědět. Tak, půjdeme dál. Se radši proměním, protože tady za dveřma určitě bude týpek. Nebo ne? No, tak bude až tamhle, že jo? Jasný. Tam jsou tři dokonce, ty vole. Počkej, já když střelím jednoho, tak ono to asi naagruje všechny, co? Ne, on mě viděl. Tak aspoň jsem vám ukázal, co se stane, když zmáčkne ten alarm. Jo, dobrý. Ale ono je to jen na určitou oblast a jen na chvilku, takže... Není to nic, jakoby, úplně to. Já jsem myslel, že musíte pak restartovat celý level, ale asi ne. Dělej, Trevo. Půjdeme zase o trochu dál, tak. Ty by tady měli být už všichni mrtví teda. Jo, tamhle nahoře, ale ty nás asi neuvidí. Tak. Tady vylezeme nahoru. Ale, dělej. Tak a tady to takhle přeručkujeme na druhou stranu, aby jsme jim šli jako dozad. A tady se musíme vyhýbat tady tomuhle odpadu. Nevím, co to jako má být za odpad, ale vím, že je to nějaký odpad. Ojojoj. Málem jsem to nestih. Dobrý, tak. Tady vyskočíme. Tady se... Ale, ne. Takhle. Jo. Tak, tady jsem si to vždycky takhle otevřel a pak jsem tam poslal prcky. Tady to si ještě pamatuju, jak jsem to vždycky dělával, takže já si dám weapons a dám si do ruky prcky a hodím jim je tam. Jo, ale a oni to tlačítko nezmáčknou, i když začnou být takhle červený, protože neví vlastně, co na ně zaútočilo. Nebo, to tak teď vypadalo. To nejsem si jistý, ale vypadalo to teď tak. Takže tak. Tak, já si tady radši dám zase toho hologajse, protože nevím, co je za těma dveřbama. OK. Se nám dal nějaký zelený filtr na obrazovku. Dobrý, jen tak jsme ho trefili. Tak, co je tady uvnitř? OK. Jo, tady ty ruce myslím se dají aj rozbít, pokud se nepletu. Hodíš tu bombu, prosím tě. Nebo se nedají rozbít? Jsem myslel, že se dají rozbít. Dobrý, střel to do neviditelného hitboxu. Jo, daj se rozbít, teď jsem ho rozbil. Jenom to stačí takhle ze spoda vzít klíčem. A ono z nich moc nedostáváte, takže ono se asi ani nevyplatí rozbíjet. Ale ty bedny si rozbiju, protože why not? Jinak jsem se díval, kolik tak padá průměrně, nebo kolik prostě padá takhle šroubů z těch beden a ono je to docela náhodně. Může vám padnout, teď si vymyslím, rozpětí třeba 50 až 100, protože to už si nepamatuju, jak bylo to rozpětí těch šroubů, takže to vám neřeknu přesně. Tak pojď sem. Bam. Už jsme měli tohodle. A no, tamhle na druhé straně máme taky týpky, takže já počkám, až se otočí. Tak. Vezmu raketu. Bum. Bum. A bum. Ten vůbec neví, ty vole. Takže to byl docela jednoduchý kill. Tak půjdeme na druhou stranu. Tak a tady už by si měl být někde konec levelu. Jo. Nebo ne, ještě tady máme... Já i on mě viděl, sakra. A počkáme až přeběhne ten alarm. Otevřete se, prosím vás. Umři. Ještě počkáme, až zase vyběhnou. Boom. Boom. Tak, easy. Tak, a tady zase využijeme toho tryskového batohu na otevření tady těch dveří. Proč se ty dveře otevřely? Jo, protože jsem kolem nich prošel. Proč asi, ty vole?
Tak, co je za těma dveřmama? Co se tohle? OK, tam staví nějaký velký roboty. Jo. Jasný, takže jak se to dělalo? Jo, takhle, OK, dobrý. A tady by měl být konec, myslím. OK. Ne, on mě viděl. Šeze, dělej. Tak dělej alarmy, běž do prdele. Tak. Mu tady zamáváme. Ahoj. On nám otevře. A my ho zabijeme. Easy. Tady tu část jsem si pamatoval mnohem, ale mnohem těžší. Mě dřív dělávala problémy. Tak a tady bude cutscena. My fellow Blarg, our synthetic world is now fully functional and ready for habitation. However, there is one small obstacle in our way. This pathetic lump of a planet. Due to some blunder of fate, it happens to occupy the galaxy's most perfect orbit. But no more. Behold, the Deplanetizer, the most powerful laser ever created. Soon, we'll move the Deplanetizer into place just above the planet's surface. I will, of course, be on hand to press the button that will blow this mudball to smithereens. No one will even miss it. See you then! Ratchet, are you all right? He is going to pay! Excuse me? It shouldn't have taken me this long to see it! Drek is going to find out what happens when you mess with my home. What are you smiling at? This is the Ratchet I always knew was there. Okay, if we're gonna do this, we need to get onto Drek's ship. Then we can find out where he set up that laser. I will try to make you proud, Mom. Okay. Takže on chce vlastně ten Drek zničit naší planetu, nebo planetu Ratcheta, což je Veldin. A Ratchetovi se to samozřejmě nelíbí, takže mu potom půjdeme zabránit. Teď nevím, na jakou planetu nás to přesně pošle, ale mám takový pocit, že na Drekovu tu, jak bych to řekl, vesmírnou bejsku prostě. A jestli si správně pamatuju, to si teď nejsem jistý. A tam zase využijeme tohohle hologeistu. Ale nejsem si jistý, jak jsem říkal. Že uvidíme, kam nás to pošle. Jo, je to ono. Veldin's Orbit. Takže jedeme na orbitu Veldinu. Nebo letíme teda, abych to řekl správně. Tak, OK, jsme zde. Takže tady máme takovej, myslím, že cestu, nebo prostě cestu, prostě tady tu vodní. Pak máme tady nějaký teleporter. A pak můžeme jít tudy asi ještě, I guess. Tudy se asi může jít až někdy potom. Jo, tady ve vodě asi něco dělá, takže na to se asi vrhneme jako první. Tady myslím zase něco na čas tady. Tak ale prvně musíme tady proplavat těma kroužkama. Aha, oni jsou víc nade mnou. Proto jsem je neviděl. Tak to je jeden. Druhý. A třetí. OK. Tak, vůbec nevím, co se touhle cestou získává, ale asi nějaká věc, že jo? Tak a tady to zase bude na čas asi, že jo? Jasný. Minuta 20 tentokrát, nejen minuta. OK, máme tady nějaký nový překážky. Miny tady máme dokonce, OK. Tady to už si jakože fakt moc nepamatuju. Tam ten vodní level jsem se aspoň trošku pamatoval, ale tady ten jakože fakt skoro vůbec. Tak.
No, to je těch miny, ne? A teď nevím, jestli ty miny se na mě to, jakoby naženou, pokud k ním připlavu moc blízko, nebo bych od nich musel fakt narazit, aby bouchly. Jau, cože? Takže mě to trefilo, protože jsem do toho... Ale no tak. Úplně zbytečný hity nechávám. Really, nigga? Dobrý. Kudy? Ježiš, já jsem se zamotal, ty vole, a kvůli tomu teď tady chcípnu. Tak pojď, to dáme. No, nedáme, dobře. Bývalo nám se jinak už jen 20 vteřin. Ale já taky nevím, jestli už jsem třeba nebyl náhodou někde u konce, že jo. Tak. Tady tyhle fény musíme brát takhle prostě u kraje, protože to se jim pak nejlehčeji vyhýbá. Takže nechápu, proč jsem pořád plaval tím středem, ale tak to jsem prostě já, že jo. Tak takhle je to mnohem jednodušší. Bacha na ty lasery zase, abych se o ně náhodou zase neprask. Tak, teď to jde už mnohem líp. Řeknu to zrovna, když do toho napálím, ale i tak to jde líp. Protože už tady jsem měl jeden život. Počkej, teď. Já fakt ty lasery nevím, kde... Really? Ono jak se to točí rychleji, tak mě to úplně mate, jo. Ty vole, dobrý. Už máme jen 20 vteřin, takže musíme rychle. Ale tady už asi bude konec, bych typoval. Jop. OK. Jo, tady je ten. Ten klíček, co taky potřebujeme na tom kvartu. Codebot. Ten, myslím, že se používá na tom kvartu teda, jak jsem říkal. A pak nevím, kde se to ještě využije. Tak, jak dlouho natáčím? 21 minut, OK. Tak to se stihneme asi vydat ještě tou druhou cestou. Tak, rozbijeme se tady všechny ty... Ale to jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Tak. OK, už máme 630 tisíc, takže si pak můžeme také skočit pro těch 8 životů. Nebo pro ty 3 navíc, teda bych to řekl správně. Tak, ale myslím, že na téhle planetě máme i ten letadlovej. Nebo letadlovou část prostě, kde budeme lítat s letadlem. Nebo s lodí, abych to řekl správně. Nebo víte co? Tou cestou se vydáme až potom. Teď si zajedeme teda otevřít si ty dveře na tom kvartu a pak si poletíme koupit ty životy. Sice to bude trošičku kratší epizoda, ale to nevadí. To vůbec nevadí. Zvládl jsem to, co jsem chtěl zvládnout, takže úspěch. Nic jiného nepotřebuju. Tak jsme zase na planetě Kvartu teda. Tak a teď musíme dojít zase až úplně na konec, protože to bylo až tam. Že to tady takhle rychle prolítnu. Jo, jinak tady to máme otevřený, takže kdybychom tam chtěli jít znovu s tím, s velkým klankem, tak můžeme. A dát si znovu ten boss fight, nebo ten... tu arénu prostě, to není boss fight. Tak, a tady na konci to myslím bylo, že? Yep. Tady to máme. Já tady akorát zabiju ty psy, ať mi tady... Cože? Jak to, že to netrefilo? Bullshit. Tak, tady to použijeme. Jo, a máme tu aj zlatý šroub. Takže to tady rozbijeme všechno. Cože? Tady jak to, že mi tak naskočili peníze, tyjo? Tak tady se asi získává z těch beden docela dost peněz, no. 53 tisíc? Jsme měli 34, ne? OK, nestěžuju si. Tady jdeme si pro ty životy teda ještě. Pak už to ukončím. Tak tady to proběhnu, nebudu se s nima vůbec zdržovat. Ale. Tak, OK.
A letíme na planetu Orkson, tady. A tam koupíme ten jak ono se to jmenovalo? Ultra nanotek? Ne, nanotek je to ve dvojce, ne? Ty životy, myslím. Teď se nejsem jistý, jak se to jmenuje. Vím, že je to ultra a něco. To zjistíme. Tak, to musíme jít tudy teďka. A teď už to máme otevřený i tady, takže tady myslíme někde zlatý šroub, takže si pro něj můžeme zaskočit. Počkej, ale jak se k němu dostávalo? My musíme jít... My jsme museli skočit tamhle. Ale on na to asi bude lepší ten, co? Ten vrtulníček. Ještě to zkusíme jednou. Když tak se přeměním. Jo, dobrý už. Tak. Myslím, že se tudy jde pro zlatý šroub, ale to bych zase kecal, kdybych to chtěl říct ty na jistotu. Počkej, na co to tu je, jako když to nemůžu ani rozbít. Co? Co, kámo? OK. Tak prej asi ne. No, to je jedno. Jdeme si pro ten, pro ty životy. Oh, co jsem to udělal? To vyprolo co ústě. Ty ve kam jedeš, výťahu hloupej. Kretene. No, vyvez mě nahoru. Tak. Zajdeme si tady pro tohle. Ultra nanotek, tak jsem to řekl dobře. OK, takže to máme už 8 životů teda, což je nice. A víc tady s touhle mašinkou už dělat nemůžeme, takže... Že už nám je to tohle k ničemu. A já jsem si taky na internetu, nechci jít, já jsem si taky na internetu našel dobrý místečko, kde se dají dobře farmit ty šrouby. A je to na planetě Rilgar, myslím. A nebo, ne, je to Rilgar. A kde to ještě bylo, tyjo? Ještě někde jsem to viděl, že se to dá farmit. No, 100% to jde na tom Rilgar, no. Tam se dá probugovat jednou zdí. A dostanete se vlastně za Ratcheta na tu hoverboardovou dráhu. Bez toho, aniž byste na sobě měli hoverboard, jo? A tam se pak dá i bugnout ty... bedny prostě. Že se tam prostě budou pořád spawnovat a vy je pořád rozbíjet. A tím vlastně získáváte peníze. Je to takový pomalý, ale třeba když si necháte něco položeného na tom... na kolečku... a jdete pryč, třeba na hoďku, tak vám to našetří jako brutální mazec peněz. Takže nevím, jestli vám to budu ukazovat, ale rozhodně za kamerou to tam budu zkusit. No, jak jsem říkal. Rozhodně to tady budu zkusit za kamerou a jestli byste chtěli, tak vám to klidně ukážu i na kameru. Ale chtěl bych si ještě tímhle průchodem, nebo v tomhle průchodu našetřit na to Rino, protože na hlavního bossa se to tam hodí, protože to dává brutální damage a hlavně bych vám to prostě chtěl ukázat, že jo? Tak bychom si mohli koupit za těch 30 tisíc ten Electric Claw, nebo jak ono se to jmenuje, Lightning Claw, Tesla Claw dokonce, takže to bychom si koupili teda. Za kamerou to budu teda zkusit a když tak na začátku příští epizody vám to ukážu. Každopádně tohle by bylo teda všechno pro tuhle epizodu, já moc doufám, že se vám líbila. Pokud ano, nezapomeňte dát like, pokud se vám nelíbila, dejte dislike a pokud jste to nový, nezapomeňte dát odběr a zapnout si notifikace, ať vám neuteče žádný můj nový upload. Každopádně loučím se s vámi Elektro a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Čau.